OK, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že boostím účty do Šempalek, že pokud máte zájem, tak v popisku videa je můj Instagram, můžete mi napsat. Z 0 bodů do Šempalek, to stejně nějakých 600, pokud máte jiný body, tak mě napište a na co se zeptejte. Teď je to celkem levný, jak bude nová season a neví se, se resetou body nebo ne. Jestli jo, tak to bude určitě drahší, hej, takže pokud máte zájem teď, tak už napište. A budu moc rád, když použijete kód BOOSTBAN, hej, v item shopu. A taky bych vám chtěl říct, že o půl šestý budu snímat na Twitchi, takže tam můžete dojít, budeme hrát nějaký ten cup. Takže tak, takže už si jenom užijte video a zatím čus. Je Fortniteu jsou dog shit. Žlutá a šedá je úplná mrtka. Takže si myslel, že máš špatně nasaný jas ve Fortnite, mám něco. Aby jsem zjistil, že to mají všichni. Hej, pamatuješ na koblu, Vorte? Hej, jo, dobro. Kamo, vidím fakt hodně přes ten challenge. Jo? Jo. Děkuju, Fortnite. Hej, oka. On tam to jenom vlastně přijde. Teď on předtím vole jenom to. Yes, no. Píša, tady to musím nějak stříhat. Kamo, já se prostě podkopu do píči. A proč jsi prostě slabý? Fokus, 40 lidí, let's go. Jakoby i ten Vortek je lepší od ty. No, to jakoby je, no. Nice, díky, díky, nejlepší bloom na světě, bajové. Vortek máš vůbec support, create, jo? Nemám. Artix, Artix. Tam jsi se natvíš. Jsem se něco, vole, já jsem to přesto streamovat, jo? Já vím, no, to jsem to tam měl. Tak jsi tam stejně jenom toho, vole, se stream. Díka? Ne, vole. Kamo, já prostě nemám vytaženou. Jako on tam byl furt, jo, ale... Tam byl kamo 24-7. Já se píčus. Kamo! Viděl z toho minio, jak vypadá. Jo, ty já jsem s ním byl venku, bo. Tak? No. Je frér. Co to je za nulu? Ne, kamo. Teďka Kaju mi ho líkil chudáka, ale úplně, vole. Kamo. Pičo. Jsme to jak jsme byli venku, tak tam byl doma. Ty dny, a teď to je všelný rozdobem. Nejen ten člověk má nejlepší jim na světě, pičo, držu bu. A pak jsme, my jsme jakoby od pátka chtěli jít někam na jídlo. Aha. Tak jsme kámo šli všichni do Mírovo auta, kámo. On má Audinu, ne? Nebo Bavaráka? A vzadu seděl kámo Dodo, Mini, já a Max seděl na nás. Kámo, pičo, mě se seká kabel, skurvená nula. To byl totálně ostakovaný. Ne, ty lidi nemají mozek, pičo, on prostě neví, vole, že je pod ním tapek. To ještě, že to nehraju, ještě stáš v kterou stříhám video. Já si kterou hraju GTAčko, takzvaně. Nice, jsem skoro nehrál, kámo. Tam si někdo snipe, jak totálně rýžu. Tam je kričelskou vortek už prdelat. Tak to můžem, jo. Kámo, já ho prostě nemůžu. Tak nevím, jestli mám stažený, to nevím, stažený. Kámo, nevím, já nevím, co mám dělat, co mám dělat. Popnout si doprostřed, zapnout druhý monitor, popnout Pornhub a jedeš. Aaaa, pičo! Kamo, já to mrdám prostě. Čiu. Já hraju Outlast, kurva, chápeš? Hej, kamo, ty hraješ, ale prostě kamo, který nic nedáš. Co věš, kamo, ať bych prostě dal Ford Cup o milion dolarů. Ne, protože to chci vyhrát, abych měl video na YouTube. Wow, zabil. No a, lol. Tak jako public nebo hype night, to vydá stejno. Tak frér mu tam napsal, myslím si, že jsi noob. Vidím. Frajer, takhle. Já bych mu dal moda. Hej, Eric, abych mu aspoň dvě tým. Pokčom. Per. Kam jsi dostal sajk dozad? Yes, yes. Proč nebyl na mlčí Vortek? Já nevím, ani. Nás byly peníze na vlak. My to máme nechtěla koupit. Já neměl peníze, vole, drkýčů. Kámo, pičo, za skurvený krtek, vole. Měl si prodat ledvinu. Ale, tvojí mámy. Oh, Ashen! Oh, můj bože! Kámo, jak mě skáčeš z boxu, pičo? To by bohužel už nic nestalo, to už je moc rozkuchaná. Je tak. Kámo, pičo, si nejsi v kráteru. Jak si pomíráš, Vorteku? Franklin na skutáč. Ashen! Jo, to tady, kámo. Takže prostě tady ten kraten streamuje, vole. Kamo, mě to nebaví. Pičo, krtka jsem potkal prostě. S nula pingem, krtek co má nula ping. Krtečka? Jo, krtek s nula ping. Legit. Zavolím
Kamo! Pičo, krtku je dál! A jede dál! Se hrozně nice! Snad. On prostě umřel na... Hajc! Kamo, Bug H, když hrál o ten milion do o ty 3 mega. Kamo, mám jeden kill, ale fightil jsem celý lobby, mám takový pocit. Za 20 ždí. Pičo, kde má loot? Tady. Inventáři. Wow. Oh, nice. Právě, že už ne, on už je jakoby mrtvý. A jo, dobra. Kde píči se? Dobrý, pošu ho. My jsme se o něm učili v chemii. My jsme se... Hej, my nice. Taky! Oh. Až! Děko, trmelé. Ty tam jdeš za ním chillovat? Proč, koupil si to někdo? Ne. Tak nám to jsem to řekl. No, přistám na trak. Ví, kdo seš, nebo ne? Jo, ale neví, že kurám. A tak on tam bude mini, Sky, jo. Všichni tam budou, že? Čau, vole. Morčí. Kámo. Ne, prostě já budu vždycky, když to se štěstí o tu bávou. To je ta prayer svůj bávou. Ty vole, no, on to bude. No asi. To je prayer. LOBY! Ne, není mu 15, kámo, je mu 10. On akorát nejebává. Není vám, může být 15. Vortech ti to může potvrdit, Vortech ti to může potvrdit. Potvrdu, potvrdu. Poslechni si můj hlas 15 a jeho hlas 15. Nikoho nezajímáš. 15 není, jo. To by 15. Jo. Ne, je moje 40, 4 krabičky denně. Yes. Ne, ale to je true, kámo. Kdybych si dával kýbl každý vole víkend, tak taky mám hlasek, to podle mě. Drž píču, dáš si kýbl každý týden. Čau. Čau, brokvoj. Jenom na akci. Možná bude ještě nejzdravější. Hej kámo, on si nikdo za ty body nic nekupuje, já vidím jak šetří prostě na ty největší mrtky, kámo. Co je nej, co tam je? Já si šetřím na stream s čepicí. Ne, já si šetřím na úkol, za 50k bodů. S radostí. Až třeba když bude hrát kapivo. Ale ne, nepočítá se to na nějaký speciální stream, jakože nějaký dlouhý, víš co, třeba na... Ne, drž píču, no a co je to můj stream, haha, můžu se oknout, když si nezajímáš, ne? Právě si za odměnu rozcvička. Ty píčo. To se koukat, dělej. Dohraju. Já tam nemám, že insta. Já tam nemám insta, dobře. Připomeňte, mě to pohře, ok? Já tak mu to připomeň, já editu video. Já jsem na telefonu. Klidně to udělám. AJ! To je za kluci, pra. Nási. Aha, má sk... Čau, hadli. To vyhrou. Drž píču. Jakoby věřil bych víc Vortex. Trušit. Kdy to video bude Vortex? Hej, teď editu. Hej, frajer prostě ani neumí napsat drž píču a napíše tri píču. To je borec. To je Frost. To bych udělal ne, toho ne, moda. Nice. Ty věci si dobrý buste do píči. To není možný. Hej, budeš se mnou dva? Jo. Nice, let's go. Aj, jo, ty mi to bylo. Mám lucky first, tak už jsem do lobička. Ty vole. Napsal, že chce do permu. Protože nechce. Držu. Ty. Hej prostě, když tě mám udělat, tak mi jdu. Kamo. A jak ti to asi napíše? No právě. To se jenom myslel. Hej, kamo. A je taky bych chtěl. Hej, kdyby tě měl best friend listu, tak ho už tam máš. To. Koukal jsem stand down. Holy shit. Ten je celkem zabitej. Nice, já bych si koupil ten dent a k tomu i ten skin. Jo, ten skin je dobrý, ale má, bude ho mít každý prostě. No Ačko, no Ačko. Oh! Kam asi mám droplen bombu, chuj. Chci někoho vyhodit. Máš prostě v každodenním slovníku? Já to neříkám vůbec, kámo. Říkám i ve škole, to je na každý, jo.
Počkej, Matěj, abych si chtěl tohle. Ale že my tam máme jakoby ouči, jako, že pak jako... No a... Já ti nemůžu psát do toho. Já ti nemůžu psát, jo, tohle. Zapři do ruky. Můžeš to oddělat, můžeš mi to oddělat. Tedno. Tum, tohle bych chtěl říct, ale i toho se bojím. Já říkám, to mě jakoby prostě do nervy. Mělo. Rybu. Aha, už nemám. Nemáš, no. Víte, co se chce tady? Nevadí. A ještě kotou. Kotou a pak rozstvičku. A jdu se koukat. To je fér. Co je jako rozpička? Normálně dá třeba pozdrav slunci, jestli víš, co to je. Jo. Ten nejdelší třeba. Já, vole. Rozpičku kriple. Tyjo, co to je za chvilky, ty vole? Drž píču, chápeš? Ty potřebuješ trenéra, ty potřebuješ trenéra, vole, abys mohl vůbec cvičit kriple. A co ty sklapovačky? A ještě angličáky? Není budget. Je to levný, kámo. Je to předražený, jak suvině. Drž píču.